V 13. kapitole se výrazně odkloníme od původního formátu, jak jsme na něj zvyklí. Čeká nás vypracování 8 akordických progresí a 1 melodie s číslovaným basem. Všechny akordické progrese jsou tonální, tedy probíhající diatonicky v jedné tónině. První 4 v C-dur a zbývající 4 v A-mol. Svorkou je vždy označen model, jehož vypracování je předem dáno polohami všech akordů nebo vysokým číslováním v progresi číslo 5. My budeme tedy pouze mechanicky transponovat model. Výběr druhu harmonie je až na čísla 4 a 7 čistě na vás. V čísle 4 je zadána rozšířená a v čísle 7 je zadáno střídání TH a RH. Tedy zde bude první akord v těsné a druhý akord v rozšířené. A toto střídání je třeba uplatnit i ve všech jeho transpozicích. Až do konce uvedené progrese číslo 7. Všechny zadané progrese obsahují tedy jeden model a 2 transpozice. Jakmile provedete transpozice modelu, každou progresi dokončete v souladu s pravidly o harmonii tak, jak jste viděli v ukázkách v přednášce paní Destinové. Všechna cvičení lze vypracovat tak, abyste je byli schopni ukončit v oktávové poloze. Jen u progrese číslo 4 s tím může být trochu problém. Nicméně i zde toto vyřešit lze, a to buď volným spojem, anebo antiparalelními oktávami v závěru. U této progrese bývá též častá chyba, že nebývá zdvojována subdominantní prima na 3. době, tedy tón F. Není třeba se obávat přiblížit se s tenorem k basu na čistou primu. Nezapomeňte, že model musí být vypracován správně, tedy bez zdvojování vázaných tónů a paralelismu. Také spoj mezi modelem a první transpozicí musí být bezchybný. Naopak v transpozici je zdvojování například citlivých tónů dovoleno a je pro progresy přímo typické. I přesto, že se zadaný úkol jeví přímo banálně, i zde jsou na vás připraveny sofistikované pastičky. Jejich řešení mnohdy vyžaduje vysoký stupeň pozornosti a nabitých znalostí. Tak, jak má vypadat model, je přesně dáno a nelze nic měnit. Většina vašich progresí by měla vyjít naprosto shodně, jen jejich závěry se mohou lehce lišit. Nyní k melodii s číslovaným basem v H-dur. Model sekvence je označen v prvním taktu závětí a jak vidno ze zadání, je zde použita pouze 1 transpozice. Celé cvičení je zadáno pouze v těsné harmonii. V druhém taktu nezapomeňte upravit tónický sextakord jinak než se zdvojeným basem. Po něm na druhé době následuje dominantní průchodný, kde naopak bas zdvojíme. Čísla 6 a 5 jsou na první době 3. taktu již vypracována v sopránu a my označíme celou první dobu jako dominantu. Zde se jedná jen pro připomenutí o použití takzvaného dominantního průtažného sextakordu. Následuje na druhé době kvintakord střídavé dominanty, tónický sextakord a předvětí je ukončeno dominantním kvintakordem v kvintové poloze. Následuje ona sekvence, kde je v modelu použitý dominantní následný sextakord, který je již vypracován v sopránu a který vzniká sledem čísel 5 a 6. Nezapomeňte, že střední hlasy drží čtvrťovou notu. Následně vypracujte transpozici. V předposledním taktu pomlčka za číslem 6 značí výměnu polohy, která je opět již vypracována v sopránu a doplňovaných středních hlasů se může, ale vůbec nemusí dotknout. Nezapomeňte si jak akordické progrese, tak melodii doplněnou o střední hlasy zahrát na klavír a u obratů vedlejších kvintakordů se budu brzy těšit na viděnou.